Honzo, byl plán asi jiný, než bys tam šel v prvním poločase, tak jak jste byli domluveni s trenérem a s jakýma úkolama šel na hřiště? Před zápasem jsme nebyli domluveni, jestli tam vůbec půjdu nebo nepůjdu, ale byla taková situace, že Merky se zranil a musel jsem tam naskočit hned bez rozcvičky, takže to nebylo úplně příjemné v té zimě, ale myslím, že jsem tam naskočil celkem dobře a jsem se rozdejchal a zahřál, takže jsme vlastně dali ten gól, takže to bylo ještě o to lepší, že jsem se cítil líp. Vypadalo to, že domácí na tebe vůbec nebyli připraveni, protože při tom gole jsi tam byl úplně sám, tak překvapilo tě to, že jsi ti dali tolik prostoru? Tak ani ne, viděli jsme na přípravě, že Jovovič se moc nevrací, takže že ty beci tam budou mít z obou stran volno a měli jsme to tak záměr jako centrovat spíš na tu zadní a věděl jsem, že tam musím nabíhat a že tam nejspíš budu sám a to se povedlo. Proměnil jsem to, pak jsem měl ještě jednu šanci, i když tam pískal pak faul, rozhodčí, nevím, jestli by to uznal tu tyčku, ale měl jsem hned dobrý dvě šance na začátku, takže dobrý plán od trenéra. Ve druhém poločase jste dostali rychlý gól. Co se tam stalo? Byl dražený balón, nepokrytý hráč? Začátek akce si nevybavuju, ale pak asi nějaký balón tam vyplaval na 16 a Jipša to krásně uklidil, obalil to a asi se s ním nedalo nic dělat. No, měl tam asi Filip hodně hráčů před sebou, že to neviděl si myslím, takže těžký, no, škoda, že takhle brzo hned ze šatny jsme dostali góla. Vypadalo to ale, že vás ten inkasovaný gól nastartoval, protože pak jste měli určitě víc na kopačkách a i šance přišly. Tak nevím, jestli to bylo gólem, ale myslím, že bychom tak hráli normálně, že ty druhý poločasy většinou míváme takhle lepší a že jsme na tom dobře fyzicky, takže jsme, trošku nás to zaskočilo, ale makali jsme dál, bohužel, no, šance tam byly dneska na náš poměr až dost, takže jenom to udržet a příště proměnit víc. Rambův trestný kop, viděl jsi ho? Viděl jsem, jak to letělo, ale na té čáře nevím, jak to tam bylo, ale koukal na to na video, tak asi nebyl gol. Na Bohemce 90 minut, dneska skoro taky 90, nebo hodina, teď Baník v sobotu, tak bude důležité zregenerovat, nebo co bude nejdůležitější před to sobotou? Určitě ta regenerace, no, čeká nás zase dlouhá cesta, ta nám taky nepomůže. Máme o den míň, než by mohl být, zase kdybychom hráli v neděli, by to bylo lepší, ale musíme se s tím vypořádat.